Tak tohle, to jsou naši předkové, na snímcích starých 80 i více let. Díky filmu, tomu úžasnému vynálezu z konce minulého století, můžeme dohlédnout dál, než obsáhne jeden lidský věk a uvidět pohybu lidí, kteří už nežijí, oživit si události, které se už dávno ztratily v běhu času. Vážení diváci, nabízím vám dnes jedinečnou možnost přenést se na pár okamžiků do času císaře pána Františka Josefa a uvidět Prahu a její obyvatele krátce před první světovou válkou. V té době se u nás už plně filmovalo, byly tady společnosti zvučných men, jako například Kinofa, nebo Illusion, nebo Asum, což byla společnost herečky Anduly Sedláčkové a jejího manžela Maxe Urbana, anebo Lucerna Film. Mnohé z těch snímků se dochovaly až po naše časy a jsou dnes ozdobou našeho filmového archivu. Z těch nejzajímavějších jsme sestavili jakýsi dobový týdeník, neboli žurnál, jak se tehdy říkávalo. Doufám, že vás ty starodávné obrázky zaujmou. Švédská ulice na Smíchově na Velký pátek 10. dubna 1914. Odtud byl vypraven pohřeb významného českého spisovatele, autora Newtonova mozku, moderních upírů a svatého Xaveria. Na Arbesovo výslovné přání to měl být jenom prostý obřad, bez průvodu, bez projevu a bez hudby. Nicméně na hřbitov na Malvazinkách se přišli s mistrem rozloučit stovky jeho přátel a tisíce čtenářů jeho knih. Byl tady jeho nakladatel Otto, spisovatel Jirásek, Holeček, Rajs, Dick, i Čapek Hot a Ignát Herman. A taky spousta herců, mezi nimi i Eduard Vojan a Karel Želenský. Tyto snímky z pohřbu natočené ještě dost neuměle jsou samozřejmě vzácné, ale přece jenom raději bych měl alespoň jeden záběr živého Jakuba Arbesa. Ale to tehdejší filmaři jaksi nestihli. A teď o něčem jiném. Ten mladý muž, který pozuje do kamery Maxe Urbana, to je francouzský aviatik Pegu, jeden z prvních leteckých akrobatů vůbec. Do Prahy přiletěl na konci prosince 1913. Počasí bylo nepříznivé, velký vítr a mlha. Ale Pegu nechtěl zklamat diváky a tak se produkce po několika odkladech přece jenom uskutečnila. Na filmu to není vidět, ale těch diváků se prý na letenské pláni shromáždilo přes 80 tisíc. Mechanik Piero přivazuje odvážného letce, aby snad během těch přemetů a salt z letadla nevypadl. Letadlo bylo dílem konstruktéra a slavného pilota Blériota. Výkon motoru
50 koňských sil. Jestli to bylo málo nebo hodně, to ať posoudí odborníci. Tam někde vzadu jsou tušit Hradčany, ale opravdu jenom tušit. Pegu předvedl dvě sestavy, z nich každá měla 7 částí. Už jenom názvy těch čísel, překlopení aparátu, houpavý tanec, stoupání a padání otáčivé a jako zlatý hřeb programu padající list. Že by to bylo právě tohle? A nebo tohle? Na konci května 1915, tedy vlastně už za války, se v Košířích v zahradě Řádu milosrdných bratří konaly takzvané jarní dny junáků. Zájem obecenstva byl značný a tramvaje prý zdaleka nestačily pobrat všechny návštěvníky směřující na hodboží svatodušní do Košíř. Na české skauty se přijel podívat sám místodržitel, hrabě Max Kudenhof. Vítá ho Gustav Arnim Svojsík, bratr zakladatele našeho skautingu. Ukázky různých cvičení a her. Jsou to vzácné a určitě první záběry našich skautů. Vždyť Antonín Svojsík založil organizaci Junák, český skaut, jen necelý rok před touto událostí. V zahradě byl vybudován stanový tábor s polní kuchyní, ve které se prý vařilo dušené vepřové s bramborem a lívance. A taky se hrálo a zpívalo. Byl tady i střelecký okop, připomínka válečných poměrů. Výtěžek ze slavnosti 1900 korun byl poukázán ve prospěch válečných invalidů. V neděli 17. května 1914 byly pořádány jarní dostihy kuchly. Za chvíli se poběží takzvaná labská cena. Mezi diváky na obrázku uprostřed byl i slavný houslový virtuos Jaroslav Kocián. A to bylo všechno, co tehdy filmoví diváci z chuchle uviděli. Z
Stejně krátká byla i reportáž Výstaviště, kterou filmový operatér stihl natočit téhož dne jako ty dostihy, tedy 17. května 1914. Tady se schyluje k velké sportovní události. 1. června 1913 se spolu znovu po 9 letech utkali dva naši slavní zápasníci. Josef Šmejkal a Gustav Lištenský. Ten v roce 1904 nad Šmejkalem zvítězil. Jak pak to asi dopadne dneska? Šmejkal si věřil, vložil do banku 5 000 korun, zatímco Frištenský navrhoval pouhou 1000. Zápasil se na Letné na hřišti Slávie před asi 7 000 diváky. Tady už to vypadalo na Frištenského vítězství, ale rozhodčí Hojer usoudil jinak. Po hodině úporného boje zůstal zápas nerozhodnut. Oba soupeři prý byli s výsledkem spokojeni. Závěrečná děkovačka, jako na divadle. Hřiště Viktorie Žižkov na Ohradě a popředí výrobce tohoto filmu známý žižkovský biografista pan Ponec. V polovině června 1914 uspořádala Viktorka velký turnaj o stříbrný nebo též Žižkovský pohár za účasti 14 mužstev.
Sama Viktorie postavila 3 jedenáctky. Dále se zúčastnili kluby Český lev, Slavoj Žižkov, Pražské sportovní sdružení, Žižkovský SK, Merkur a další. Oč delší bylo to úvodní defilé, o to méně toho bylo natočeno ze samotného turnaje. A ještě nemoc dobře. Ve finále nakonec zvítězila Viktorie nad Slavojem 3-0 a získala pohár, který sama do turnaje věnovala. Ale jak je z těch snímků patrné, radovali se všichni. Tak to byla Praha přibližně před 80 lety. Až se zase někdy v budoucnu vypravíme do času císaře Pána, navštívíme i jiná místa v zemích Koruny české, například Plzeň, Brno, Nový Jičín a třeba i Černošice. Další hledání skončilo a nezapomeňte se dívat zase příště, vážení diváci. Nashledanou.